V Litoměřicích stále probíhá dotazníkové šetření s názvem Dobré místo pro život. Už od druhé poloviny října mohou lidé vyjadřovat svůj názor na kvalitu života v Litoměřicích elektronickou formou a v posledních dnech i přímo v terénu. V ulicích města totiž můžete potkat proškolené tazatele z dotazníky. Pokud vás některý z nich osloví, zkuste mu věnovat trochu času a přispět tak k lepšímu místu pro život v Litoměřicích. Témata jsou veřejné, základní veřejné služby, zdravotnictví, školství, sociální služby, městská hromadná doprava, technické služby, městská policie a městská zeleň. Potom také fungování úřadu a informovanost občanů ze strany radnice. Zároveň dostupnost bydlení, pracovní uplatnění ve městě, ale i sport, kultura, muzeum, galerie, knihovna, kulturní akce a komunitní akce a taky jaký pro vás má význam zapojovat se do rozhodování ve městě, jaký nástroje využíváte. Dotazník má 22 otázek, vyplnění vám zabere maximálně 10 minut a pro nás je to důležitá zpětná vazba, jak jste spokojeni se životem ve městě, je to důležitý podklad pro město, pro rozhodování a směřování, ale zároveň nám taky slouží jako srovnání s dalšími městy. Online verzi dotazníku naleznete na webu města. Kdo nemá přístup na internet, tak může využít počítačů na infocentru. Po městě uvidíte plakáty s QR kódem, který vás odkáže přímo na průzkum. Zpracovatelem průzkumu je společnost Sanek Ponte. Dotazníkové šetření potrvá do 10. prosince a navazuje na průzkumy z let 2011 a 2017.